Zdravím, každý ví, že jsem fajnček, který miluje výbornou hudbu. Proto bych vás hrozně rád pozval na jeden výborný festival. Ochutnáme pivo z 50 různých pivovarů a bude hrát neskutečný množství kapel. Festival Vesuv se koná 13. a 14. srpna v kempu Suchý Velenov. Přesně tak, všichni tihle tam vystoupí. Pokud tam chcete být se mnou, tak běžte na SMS ticket a kupte si lístek. Ale přijďte přímo tam, no a tam vás zkásneme taky. Moc se na vás těším.